Ahoj, já vítám vás u samorejského dobrodružství a pozor, tentokrát jsme se přesunuli ani ne moc v čase, ale trošku do jiného odvětví válečnictví a jsme u samurajů. Ano, vrátil jsem se zpátky k Shogunovi, protože jeden člověk mi psal do komentáře, že si stále ještě hraju Shoguna a tak jsem si šel vyzkoušet, jestli po těch dlouhých měsících ještě stále toho Shoguna umím, jak se moc server změnil a jak, co a jak. Takže, ještě než přijdu k tomu, ještě řeknu, hrajeme na mapě Nížiny a moje armáda se skládá, myslím, že asi to můžu dát zpomalit. Držníci Naginata, s Naginata moje oblíbená jednotka, těm jde kupování šípů a já už se hýbu, tak nic. Řekněme, že umírání mi jde skvěle, ještě kouknu na zvuk, protože Amon se podle mě Amon se rozběhne, až se začne něco dít. Moje přední linii tvoří jedni legionáři, čili samurajové s mušketama, pátý tier prodloužený dostřel na 125, velice dobrá jednotka. Moji první linii tvoří asi jedna z mých nejoblíbenějších jednotek, což jsou samurajové s naginatama. Ty jsou promíchaný, tyhle ti mají 6. level, ty 7. ty taky 7. a ty nemají prostitu žádnej. Vlastně je to jednotka, která si dokáže stát velice dobře, jak na melee combat, tak dokáže hodně vydržet. Je taky dobrá proti kavalérii i proti normální prostě pěchotě, jako samurajům. Pak tu mám Bohemia Archer Sergeant, což jsou samuraj Daikikyu. Na 6. levelu prodloužený dostřel na 200, takže to jsou totální zabijáci. Pak tu mám svoji ruskou gardu, což jsou bojový myši s naginatama. Třikrát je mám, a dokonce koukám, že jich je 109, což znamená, a to je jen 96, koukám, to jsem se ani v originální bitvě nevšim. Takže koukám, že jsem si bral veterány, které ještě nebyly úplně zdraví. Tak to jo. Ale 6. level a je to brutální jednotka. Pak tu mám svoji mrtvou kompanii, což jsou kavalery bojových měchů s naginatama, 5. level, Warcry na nich, úžasný, tu mám dvakrát. Pak tu mám svého avatara, který je poskládaný, je to morální generál a má nějaký ty body na útok zblízka a obranu, aby taky něco vydržel. A tady v lesíku mám schovanou lehkou kavalerii, kterou jsem chtěl projít tady na tu svatyni. Můj oponent má typ armády, který se bohužel používá čím dál tím častěji a čím dál tím hodně mě to štve. Myslím, že to pomalu můžu dát. Tady má tady kavaléry série a má obrovský počet pušek. Má tady Portugal Shitterko s bojovými myši s naginatama, drožnici s naginatama, nodači samuraj, drožnici s naginatama, samuraj s mušketama, ashigaru s mušketama. DKQ samuraj, ty jsou stejný jak ty mým, nebo myslím, že já mám na 6. levelu, pokud se nepletu. Já mám na 6. takže já mám vokus lepší. Držníci s naginatama, samuraj s mušketama, samuraj s nadačema, držníci s naginatama, ashigar s mušketama, kavaleriary. Takže, mě je jasný, že tato armáda je velice, pokud on za ní umí hrát, pokud ji někde neokopírovat, tak je to brutální kombinace, já se můžu jít klouzat, protože já mám víceméně jenom 3 kavaléry. Takže vlastně pro mě bude problém se dostat přes ten range těch pušek, ale to nemá problém, že já mám lučišníky a mám tady navíc svý držníky s naginatama, kteří vlastně budou kupovat ty první kule. Navíc mám ještě svý muškety, které taky určitě nebudou úplně zbytečný. Běžím si pro dílnu, jinak je to asi nejlepší místo, kudy zaútočit, protože absolutně nepředpokládám, že by tady můj oponent, který nemá nick, šel do útoku. Tak to většinou bývá, už prostě ten Shogun není to, co bejvával, kdy prostě byly doby, kdy se prostě brali spamy samurajů a prostě se na sebe nalítlo. Škoda. Ale je vidět, že ta armáda je prostě dobře postavená, ale to co je nevýhoda této armády, že tady je spoustu střelců, je to těžký na, řekněme, micro, na ovládání všech těch jednotek, a jelikož já mám hodně samurajskou a hodně jako melee armádu, takže vím, že když se dokážu tak nějak dostat přes ty pušky, tak jediná jednotka, který já se můžu bát, jsou ty nodači samuraj, který díky tomu, že mají banzai, tak dokážou takzvaně stát do posledního muže.
Samozřejmě je tu spoustu kavalery, on jich má 6 ku 3 mým, což taky není lepší. Posouvám své lučišníky a myslím, že budu chtít první zaměřovat některé z těch mušket, ale pak si to rozmyslím, dokonce on tady obsazuje statek, což jenom zvyšuje výdrž, což mu na nic není, moje kavalerie je stále to skryté. Já jsem tady měl v plánu, že bych na ty energie na ty držníky vyběh, ale kvůli těm bojovým mnichům jsem si to rozmyslel. Střelím tady na... Nevím. Jo, buď na ty... Jo, na ty samuraje s mušketama. Moje ty mý lučišníci jsou docela přesný, takže co salva, to už dokonce 23 kg dvou salv. To je slušný. A vidím, že on tady posouvá své daikiky u samuraje, takže na ně... Já hned cílem, roztahuji si to do loot formation. Ale vidím, že on, říkám, asi se někam přesouvá divně. Přicházím s generálem, dávám Inspirate, ty jednoce, což by jí měl zvednout, tak to kdy tam dám ten Inspirate. Což jí zvede přesnost na 90, to je brutální. Ale v tuto chvíli jsem si všiml, že on je má v lese schválně, že se asi jedná o zkušeného hráče, takže vím, že tenhle souboj prostě nepůjde v můj prospěch, takže tenhle ten souboj vzdávám a stahuju se. Byť ztrácím partii, ale 6 mužů ještě není tak hrozný. Já se stahuju a přemýšlím, jak na tenhle jeho kempící mušketýrský blob vyběhnout. Je mi jasný, že dobrý by to bylo tohleto s roklinkou, ale je to problémový. Znamená víc, on má tady spoustu kavalérie, mezi ní je i jedna ohnivá. To je velice brutální jízda a menší lagy. Dobrý. Je ohnivá jízda. Ale tady vidím, že Ashigar s mušketama a tady zatím nevidím žádnou jednotku, která by za ním stála. Takže pomalu, ale jistě se mi v hlavě rodí plán. Jo, to je mimochodem bug tohleto. Protože tohleto má ukazovat ty ruskou gardu, nebo ty bojové míchy s naginatami. Říkám, že pokud já chci pomýšlet na vítězství v této bitvě, tak útok musím vést tohletou strouhou. A potom na ten kopec. Já vím, že útok do kopce není asi úplně nejlepší nápad. Ale díky tomu, že je to do kopce, tak jednak on bude muset dobře postavit ty muškety. Což já mu budu zamezovat mýma mušketama, které budou stát tady. Takže mu budu střelit do boku, navíc tu mám ještě stále luky. A už posouvám moji lehkou kavalérii. Na což on to posouvá na druhé křídlo. Asi aby reagoval na tu moji lehkou kavalérii. A říkám, že povedu útok přes... že první posunu na Ginaty, ty prostě, to se nedá svítit, ty to prostě dostanou. Hned za nima půjdou na Ginata samuraje, protože je jasný, že ty držníci budou zmasakrováni, tak ty, o nich vím, že to jsou silně morální jednotky a že ty to prostě vydržej. Navíc tady na stolu svoji mrtvou kompanii, která si myslím, že má na to vlastně vyklepat tu ohnivou jízdu, navíc ještě pak jí přesunu kopiníky na pomoc. V tuto chvíli on přesouvá jízdu do mých zad, což což vlastně značí mě, že jednak mi to dává jasný znamení, že jo, střema se opět na ty daikiku, ale pak to stáhnu. Že říkám, on bude muset majkrovat a bude jakože na více stranách, říkám, už tak má hoj, a navíc koukněte, jak on tu armádu má postavenou, že já pokud to vezmu tady, tak budu víceméně bojovat jenom s částí jeho armády, protože on bude všechno tohle tomu bude muset přesunout semka. Takže říkám, teď nebo nikdy. Rozkazy jsou dány. Jo, chceme je stavit ty rusáky dozadu, protože vím, že mě stačí ubránit jenom tenhle ten malej prostor, nebo ne malej prostor, ale tak nějak ty záda se mi stačí postrážit. Jo, a pušuje. A už pušem, už brzy se bude schylovat k prvnímu střetnutí. Tady už můžeme vidět Ashigaru muškety, který jsou připraveni na to jít na mě. Takže pouštím útok, moje lehká cover stále stojí, to je fail, to je velký fail, ta už měla dávno jít. Protože teď momentálně prochází první salva, mí lučišníci střelí do jeho. Ashigaru 36 kg na první ránu, ale moje lehká kavalér už se dostává před linie, sice pozdě, ale dostává se a chytá Ashigaru. Já tady moji dead company otáčím, teda autočím tady,
Moje lehká kavalerie společně s doršníkama s Naginatama pronásleduje jedny muškety, on přisouvá další posily. Moje doršníci s Naginatama tady bojují z jeho, kde moji nemají šanci. Přisouvám pušky, přisouvám luky, měchama si kryjou záda, generála musím dostat blíž. Lehká jízda tady, sakra, teď se to děje strašně moc. Vrhám své sedláky skupin, čili Naginata Samurai, na jeho doršníky s Naginatama, ale on se přisouvá no dače, což bude zjevný problém. Navíc tyhle ty portugalští terkos si za chvilku začnou vybírat nemilosrdnou daň, takže já už na ně cílim svýma lukostřelcema. A tady se přisouvá další muškety a to je to. Víte, on teprve všechno tohleto on přisouvá, zatímco víceméně já už téměř se vším bojuju. Jo, jo. Moji sedláci s kopím už nabíhají do souboje, abych pomohl mým mnichům. Moji další sedláci kopím díky tomu, že on má takových mušket, tak jsou tady tři muškety na sobě, takže já tady rašuju tady spoza toho lesa. Takže vlastně využívám toho kopce, vlastně když budu bojovat do kopce, tak já mu zamezím využít celý potenciál jeho pušek, i když je pravda, že on to tady postaví, takže mi stejně bude střílet do boku. Ale moje lehká kavalerie myslím, že do toho bouchne. Jeho kavalerie vlastně se vrátila, takže já mám volný záda. S mým generálem dávám relay a myslím, že dám stand and fight. Mě legionáře tady chrání bok mý armády. Tenhle ten souboj, byť on tady přesouvá držníky s Naginatama, ale tady mám ty. Já tady mám samuraj s Naginatama, moje lehká kavalerie bouchla tady do toho blobu, sedláci s kopím se mi tady pomalu bortí, on bere generála a útočí mi do mušket, ale já tu mám rezervy mnichů, mýma lukama zaměřuju jeho. A momentálně se strhává velký souboj, který jednak ten fight mám strašně daleko a ten souboj nebude v můj prospěch, protože on má spoustu tady nodačů. Jo, a to je problém. Takže já ten momentálně tady vrhám veškeré zbytky svých sil. Tady se drží ještě ruská garda a moje mrtvá kompanie. Ale v tuto chvíli já používám svůj Warcry. Což vlastně má morálku, nebo má morální efekt na jeho muže a vlastně mi to pomůže vlastně ten souboj trošku ovlivnit. Zeno posílá svým samuraj s mušketama na to, aby vlastně rozstřelil můj bok, jenže mý samuraj s mušketama jsou na tom o dost líp. Na tom středu už se mi začíná díky mý ruský gardě docela dobře dařit, další moje ruská garda a taky dobrý. Se tady statečně drží, můj generál přijíždí blíž, aby podpořil morálku svých mužů. Tady na tom křídle je neuvěřitelný zmatek, kde moje kavalerie sice bojuje s kopiníkama, ale mám tu i své kopiníky, takže tady se to začíná pomalu obracet můj prospěch. Tady už se drží posledních 55 hrdinů, ale vypadá to dobře, vypadá to dobře. Moje samuraje s mužkatama tady společně s těma lučišníkama tady provádí neskutečnou práci a začínám tady pomalu čistit tenhle ten kopec, kde tady víceméně zbývají už jenom na nodači samuraj, který jsou prostě elitní a díky tomu banzai vydrží až do posledního. Moje pravé křídlo se zdá se být vítězné a je to tak. A rašu tady do kopce a už jeho armáda je v troskách. Takže tohle bylo taková, řekněme, to je tady, kdo pěkně leží. To byla taková jedna z těsnějších bitev, který jsem v poslední době odehrál. A myslím, že jakože můj oponent se nemá za to stydět, že to byla dobrá bitva. Sice mě mrzí, že prostě ty lidi berou takový typy armád, taky oni berou. Že neberou prostě normální muškety, tak to je muškety, no jsem. Že prostě normální samuraj armády, ale tak to už si prostě nevyberem. Draze nabité vítězství. Ještě koukneme na statistiky a můžeme to pro dnešek ukončit. Tak, a co se týče statistik, tak měl jsem od 300 přičíslen, ale pobytí nepřátelé jako jednoznačně to vítězství jsem si zasloužil já, co se týče na ztráty. Sedláce s kobím 158, jo i ty Daikiku 144, legionáři 109, to je velice pěkný. Když se koukneme na jeho, tak koukejte, jedna mušketa, druhá mušketa,
třetí, čtvrtá, pátá, pět mušket, to je velký číslo. Šest dokonce. Jo, a navíc by udělali nodači. Nebo tady ty protodelší terkos, ale jinak nic moc, jakože jinak ty killy. Prostě tahle ta armáda, řekněme, by byla by dobrá na prostě na naprosto otevřený pole. By byla brutální, jo. Ale tady díky tomu, že to nebylo úplně otevřený, tak se mi podařilo zvítězit. Takže doufám, že se vám tahle ta menší změna oproti Medieval Kingdoms slíbila a zas u nějakého dobrodružství, ahoj.